No na sever ty dveře jsou. Tam si to splet s tou vyvidě k šedých šerodí. Ohnivou bouři mám, tady tu ohnivou kaskadu jsem si koupil. A je ledovou sprchu ještě nemám. Jdu tak na Golty nemáš do zlata, ale tu, tady to už mám tenhle svitek. Tu kropovitnou bouři. Bok jsem si koupil, bouři mám už naučenou. Tornádo taky už mám naučený, tak už mi zbývá jenom. Ohnivou bouři umím. No jenom ta ledová sprcha, ledová sprška, ledová sprcha. Pak ještě někde sehnat nějaký ty silnější kouzla, co tam můžu mít k dispozici na sesílání. Na naučení se na sesílání samozřejmě. Tak si vezmi trasriku. Takhle kopím předem a už to mám v inventáři připravený. Už se tady zastaví příště. Ledová sprcha, krupobytná bouře, magické šípy. Tak, ještě si projdu kouzla. Paprsek ohně, stěna ohně, ohnivá koule, ohnivá bouře, ohnivá kaskáda. A bouře dělá co? Skupina monster, snížím to životy o 8 až 16. Ohnivá kaskáda to potřebuje jenom o 10 víc many. Ale nedělá větší paseku. To zasáhne všechny. A ubere jim 16 až 32. Jo. Kolik má ten trasrik? Many momentálně 56, tak to má na dvě ohnivé kaskády. Obě tři, kdybych měl maximum many. Maximum many na 76. A bodů na učení se kouzel už jenom 10. No. Body na učení se kouzel. Ty body k dispozici. Ty body k dispozici, které jsou potřeba na naučení se nějakého kouzla. Tady ta zkratka SP. To znamená požadovaný počet kouzelných bodů pro použití nějakého kouzla a SL, ta zkratka SL, to znamená požadované číslo, to požadované množství bodů, to požadované množství bodů na naučení se toho kouzla. Denote. Znamená to. Tak ta zkratka SL znamená to požadované množství bodů na naučení se toho kouzla. Že prostě bodů na naučení se kouzel. Bodu naučení se kouzel mám 10.
krem. Se zapálím louči. Bych viděl na cestu a důvod seč. Nahodíme se hezky na vor a plujeme, plujeme podél té řeky, po té řece prostě, podél břehu. Po té řece tady vystoupím na molu a přesednu na loď. Loď se stmívá. Tady ještě rychle sladosti. Tady se ta řeka vlívá do toho moře. Jsem tady. Ten ostrov by měl být přesně nějak na jeho východ, na jeho východ. Ten ostrov toho hadankopána. Je toho hadankáře, hadankopána. To je ta věž, to hádám kopán. Věž hádanek, vstup. Tower of Riddles, entrance. Věž hádanek, vstup. Slyšíš něžnou, mírnou, jemnou, prostě ty slyšíš něžnou, slabou, harfovou muziku, harfovou hudbu. Jako hudbu hranou na harfu. Hudbu hranou harfou, hudbu hranou na harfu, jako harfovou hudbu, no. Slyšíš něžnou, slabou, harfovou hudbu. Hudbu vydávanou harfou. No. Prostě harfovou hudbu slyším nějakou něžnou, mírnou, slabou. Nějakou slabou harfovou hudbu slyším. Tak, jsem tady. Hvězd žádanek. První úroveň. První patro. První úroveň. Tu díru musím nějak obejít. Tady. Je to třetí patro, tak si to uložím. Tak to je zabalikádovaný. Zatarasený. Předpokládám, že budu muset se nějaký ten rýčak rumpáč, jestli se mi tady ten zábal se po mý levý straně, po mý levý si tenhle neodstraní. Tak se si tak vrátím pak, až seženu ten krumpáč. A reach, pakliže se tenhle zával nějak neodstraní, když vyřeším tady ty hádanky. Ložím. Zkontroluji si formaci, bojovou formaci. To takhle. Pak plánuju třeba tady to Torga se nechat takhle na kraji a tady ty dva paladiny dát na levou stranu sem vedle sebe toho Gribana takhle do rohu na stranu úplně a já sebe sem a Silka pak prstnout sem na opačnou stranu, na pravou stranu
do rohu. Zdálo by se, že ty skály, že ty kameny, ono by se zdálo, že ty kameny jsou problém pro tebe. No, oni tě nebudou obtěžovat o nic více, když ty vyřešíš mou hadanku. Co má žádné tělo, co nemá žádné tělo a je stále viditelné. Stín. Shadow. Přesně. Ten bratr světla byl ta odpověď. Ta cesta je volná, ale cokoliv čeká na tebe, cokoliv tě očekává za miluje ty stíny. Jo, a cokoliv tě čeká jako za tím. Za tou překážkou, která je teď odstraněná, miluje ty stíny. Aha. Takže precisely, the brother of light was the answer. The path is clear, but whatever awaits you beyond loves the shadows. Přesně, ten bratr světla. Byla ta odpověď. Ta cesta je volná, ale cokoliv čeká tebe za. Miluje ty stíny. A cokoliv čeká tebe zatím, miluje ty stíny. Jako cokoliv mě čeká za tou teď uvolněnou překážkou. Jako dál za ní, za tím byla, za tou překážkou, co tady byla dál za ní, no. Miluje ty stíny. Myslím, že se skrývá ve stínech. Zautočím na ty slizáky. Tak teda Sriku, ukaž se. Černá magie. Ohnivá kaskáda. Takže to by mělo zasáhnout všechny. Všechny nepřátelé. Ohnivá kaskáda. Tak stojí 25 meny se slámí jedno. Jo, zasáhnout všechny obratím 16 až 32 životů. Kaskádu dám. Tak a vy utočte. Tak. Minul jsem, 11 jsem ubral. Ale už mám 3 útoky. Cože, on to jsem zvládl úspěšně to kouzlo. Takový ten purpurovej sliz.